Takže vy máte i možnost sledovat další, takže tu pecku na Mladoboleslavské nebi, protože právě se nám rozjíždí letoun Katarina. Slavný americký obojživelný letoun, který přiletěl z anglické základny. Tedy žít se do situace v roce 1941. Pokud si dobře pamatuji, 7. prosince, na rozdíl od dnešního dne, bylo jasno a slunečno. 7. prosince 1941 napadli Japonci Pearl Harbor. Katarínu vidíte zleva s tou skrutíkou. Dámy a pánové, máme tu opět jedno služební hlášení. Tentokrát byl nalezen malý pejsek. Je to takový voříšek, černo-bílý, s červeným obojkem. Opět se nachází na VIP pokladně, takže majitelé ztraceného malého pejska, černobílého, který má červený obojek, čeká na vás na VIP pokladně. A my pojďme rychle letounu, které vidíte zde na Mladoboleslavském nebi úplně poprvé, jak jsem již řekl, velkým letounem je Katarina. Ale i druhý z letounů je velice zajímavý, protože jde o letoun P-40. Jedním z poněkud neoprávněně opomíjeným bojových letadel z druhé světové války je Curtiss P-40. Pod jenom širší veřejnosti je do značné míry zastíněn stroji, jako bylo P-38 nebo P-47 Thunderbolt. A zejména samozřejmě pak P-51 Mustang. Přesto jeho význam pro spojenická letectva nepopiratelný. A v prvním období války bojoval od pacifických ostrovů přes africké pouště až po mrazivé plány severního Ruska. Takže Katarina odpředu a Kitty Hep za ní. Letoun za P-40 sice nikdy nepředstavoval absolutní výkonnostní šestky. Měli však jednu nepopiratelnou výhodu. Produktní růžení druhskotné výroby dostatečné množství, které v kritických fázích války dokázalo pokrýt nejnutnější potřeby nejen amerického armádního letectva, ale i vzdušných sil jeho spojenců. To byl také důvod, proč produkce Curtissů P-40 běžela i v době, když existovaly modernější a výkonnější konstrukce. Dlouhý a komplikovaný vývoj řady variant letounů P-40 tak vyvrcholil až v polovině války. V roce 1943 byla do výroby zařazena poslední, ale také současně nejpočetnější verze tohoto stroje, P-40M. Od svých předchůdců se vyšla zejména kompletní důrazem na zvýšení výkonu cestou redukce hmotnosti. Toho bylo dosaženo nejen demontáží některých součástí, ale také uší lehčí z konstruktivních materiálů.
První sériová výroba P40E1 nabídla redukovanou výzbroj, když byl počet kilometrů Browning Crash 12,7 snížen do 6 na 4. Tato úprava sice v bojových podmínkách už neexistovala a již od výrobního bloku P40E1. Že tady nemáme trošičku vody, aby jsme se mohli podívat, jak takovýto letoun umí přistávat a startovat vodní hladiny. Je to přeci jenom kus nádherného letadla. Přátelé, ještě jedna technická, ale pro vás velmi důležitá věc. Od 17.45 si opět můžete chodit natypovat vyhlídkové lety, aby budou pokračovat i po skončení dnešního programu, a pokud jsem dostal dobrou informaci, vyhlídkové lety budou pokračovat i zítra. Takže pokud dnes se na vás nedostane, nevadí, přijďte zítra a zítra si můžete vyzkoušet další vyhlídkové lety.